Takže ahoj, máme tady dneska školu boxu. Já musím říct, strašně důležitá je inspirace před bojem. Komu chcete v tom ringu namlátit, nebo s kým se chcete poprat. Samozřejmě soupeř může být lepší než vy, takže se může stát, že se vám to nepovede. Ale já tady mám dva lidi, kteří opravdu o mě psali jenom hnusoty. Speciálně tady Jaromír Skopalík, což je majitel všech těch sraček největších, který v České republice vychází, jako je Spy, Jen pro muže a tak dále, který zaměstnává retardy a ne redaktory, ale to musím říci, jsme na to zvyklí, přece jenom v Čechách o vás nikdy nikdo pravdu neřekne. Jinak jenom taková zajímavost, pro tenhle ten server jsem měl pracovat, chtěli po mně nějaký porna kdysi dávno a jedna z mých odpovědí byla, jestli si ze mě dělají legraci s těma penězma, kterými nabízejí. Od té doby si můžete přečíst sami, co Jen pro muže píše za píčoviny o mě a co tam je za lži. Jinak myslím si, že to bude ještě pokračovat a myslím si, že pan Jaromír Skopálík ještě o mé jméně asi uslyší. Druhý absolutní retard, homosexuál a ještě k tomu vyžraný prase, který v životě nesportoval, je David Zápal ze Super.cz. Já musím říci, ano, tento člověk nemůže o mě napsat nic hezkýho, přece jenom je mi 39 roků, mám sportovní postavu, mám velký péro a měl jsem úspěch u žen. To on v životě neměl. Ano, je homosexuál, který to dlouho tajil, styděl se za to, teď se teda k tomu přiznal, ale podívejte se, jak vypadá, to asi mluví za všechno, že mu chlap, jako jsem já, opravdu může vadit, protože takovýhle typy člověka nemůžou nic tady jiného dělat. Jinak bohužel v tom bulváru pracují většinou homosexuálové nebo lidi, kteří nic nedokázali jako novináři a nemají tyhle ty možnosti. Já si myslím, ano, dokavať budeme v České republice číst takovýhle sračky, budou ty novináři mít práci a bude to fungovat a budou na nás vydělávat. Ale uvidíme, jak to bude do budoucna. Jinak, jak jsem říkal, před tréninkem je potřeba inspirace, my si to užijeme. Takže jdeme na to. Vidíte, nic není nemožné.